nás diváků 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
díky všem za follow. Už to ubývá ty lidi. Děkuji, je to tak. Akorát zrovna mi dochází baterie do prchele. Tak ještě to vydrží. Pokud to půjde, tak to půjde. No ale Vojta má srdce. Fronta je menší. Ostali tak smutně. Sám taky, Michu.
Spacey Moon. No, ještě to je zrychlý, už. Bratranec z Moskvy. Hoď odkaz na klip.